být Masarykův okruh ve stavu mokrém, tedy ve stavu, kdy je smáčen deštěm. Samozřejmě o počasí můžeme tady jen spekulovat, protože ta pravděpodobnost toho, že déšť se trvá během celého tohoto dne, je někde kolem 40–50%, takže zhruba polovinu podle údajů. Parchant jeden, ale ukecanej, vole. Ale kolem té 12. hodiny, kdy by měla být ta první jízda superbajku, by se mělo počasí výrazně zlepšit. To znamená, uvidíme